Já vám přeji krásný den u dnešního vysílání, které je na téma, jak se netrýznit a ne jak začít myslet jinak. Nejprve bych chtěla od vás zpětnou vazbu, jestli mě dobře slyšíte, jestli mě vidíte, jestli naše spojení funguje, protože jak vidíte, jsem venku, to znamená, že tady ta Wi-Fi může zlobit, takže budu ráda, když mi napíšete zpětnou vazbu, jestli je všechno v pořádku a jestli mě slyšíte. A vrhli bychom se na tohle téma, protože já jsem vám ho slíbila v dnešním textovém příspěvku. A myslím si, že pro spoustu z vás může být přínosné, může být hodnotné. Protože když jsem se poslední dny probírala vaší e-mailovou poštou i vašima komentářema, tak jsem zjistila, že nemáte až takový problém zjistit, že něco ve vašem životě nefunguje. Nemáte ani takový problém se rozhodnout, že to chcete změnit, protože samotné vás to štve, když zkrátka něco není tak, jak byste si představovali. Ale poměrně zásadní problém je udržet se na té cestě nebo najít ten klíč, kdy vám vlastně ty myšlenky žádným způsobem neodbíhají pryč, kdy jste v přítomném okamžiku tam, kde máte být, bez nějakých klišé, a kdy cítíte, že zkrátka se tak moc nevychylujete, že se nemusíte trýznit tím, co se vám zrovna nedaří a že se dokážete koncentrovat na to, co se vám daří. A to je téma, o kterém bych dneska chtěla mluvit, téma, které bych vám chtěla předat, protože ho vnímám jako opravdu zásadní a opravdu důležité, pokud se chcete k tomu naplněnému životu přiblížit a nechcete, abyste měli v tom životě jenom takové ty výkyvy, kdy máme pocit, že chvíli se cítíme krásně a pak zase jsou dny, kdy se cítíme úplně mizerně. Takže to dnešní vysílání bude o tom, jak s tím pracovat a jak s tím nakládat, abyste dokázali setrvale v tom vašem mindsetu, v tom vašem nastavení mít tu prospěšnost, mít takovou tu stabilní emoční složku, kdy prostě víte, že vám je fajn a co vlastně děje, co se děje. Takže co je takovým tím klíčem, aby se to tak dělo? A hlavně, kde se bere ta příčina, že to máme často jinak? Víte, my když jsme děti, tak spousta rodičů používá jeden ze dvou základních modelů. A podle toho, v jakém tom modelu jste vyrostli, tak podle toho se zásadně bude odvíjet ten váš život. Alespoň do chvíle, než si uvědomíte, že se vám to třeba nelíbí a že chcete, aby se odvíjel nebo aby vypadal úplně jinak. Ten první model je o tom, že jsou rodiče takového ochranitelského typu, kteří si myslí, že pokud to svoje mládě, pokud to svoje dítě uchrání od všeho zlého, tak mu prokazují největší službu. Musím říct, že to je obrovský omyl a žije v něm valná část rodičů a hlavně, když máme třeba první dítě, tak do toho sklouzneme ani nevíme jak. A nikdo si neuvědomuje ten zásadní dopad, který to potom má na ten náš život. A ten druhý typ rodičů je typ rodičů, který vlastně to svoje dítě motivují ve chvíli, kdy opravdu padá na zem. Takže kdybych to měla popsat úplně jednoduše, aby to bylo jednoduchý a aby to bylo pochopitelný na první dobrou úplně všem, tak první rodič vás bude chránit před tím, abyste se dostali k hluboké vodě. Bude vás od vody odvádět, nebude vás tam pouštět, kolem bazénu bude mít plůtek a bude dělat maximum pro to, abyste se k té vodě nedostali, nebo abyste se k ní dostali, co nejpozději to půjde. A bude mít pocit, že pokud vás ochrání od té špíny, od té vody, od toho nebezpečí tohoto celého světa, takže pro vás dělá maximum, že vy budete vyrůstat na nějakém růžovém obláčku a nedochází mu, že někdy v budoucnosti se budete muset s tou špínou v uvozovkách tohoto světa střetnout a nastane obrovský problém, protože vy nebudete vědět, co s ní. Druhý typ rodiče je typ rodiče, který vás učí plavat. To znamená, že se snaží, aby vy jste si zkusili, co to je ta špína, nebo to bahno, nebo ta voda, abyste se potopili, abyste okusili, jaký to je, když se té vody napijete. A ve chvíli, kdy vám z toho není dobře, když třeba byste se začali zakuckávat anebo lapat po dechu,
tak vás učí, co v takovou chvíli dělat. A to je možná na první pohled přístup, který se mnoha lidem příčí, když mají malé děti. Ale pokud se na to podíváte z toho širšího úhlu pohledu, tak zjistíte, že to je jediná cesta, která vám v budoucnu může být přínosná. Protože takový rodič vás naučí, co dělat, když jste opravdu na dně, když se děje něco, co se vám nelíbí, co vám není pohodlný, co vás nějakým způsobem irituje, co vás trýzní, a učí vás vlastně ve chvíli, kdy ten první rodič už by to dávno vzdal. Takže to je jenom takové přirovnání, berte to trošku s rezervou, ale chtěla jsem vám vlastně říct, že ve chvíli, kdy vy jste nebyli vedeni k tomu, jak řešit krizové situace, jak se vyrovnat s něčím, co je vám nepříjemný, jak se zachovat, když vám odejde někdo blízký, když vás nikdo nekonfrontoval ze smrtí, s rozchodem, s tělesnými věcmi, které vám nesedí, to znamená, nespali jste pod čirákem, nemuseli jste, já nevím, ujít nějaký kus cesty ke studánce, kde byste se napili vody a tak dále a tak, prostě nevyrůstali jste v těch podmínkách, kdy jste museli odvést nějakou práci, nebo spíš nějakou činnost, nebo nějaké nasazení, nemuseli jste předvíct nějakou motivaci k akci, tak pro tyto lidi je velmi složité, když se potom v jejich životě děje něco, co je zaskočí, něco, s čím nepočítali, nemají rádi tu změnu a koukají. A protože tady v tom programu je většina lidí, které prostě potkávám, kteří mi píšou, které zkrátka vidím, tak bych vám chtěla říct jednu následující věc. Pokud zůstanete v tom programu, který vám velí se nebezpečí a nepříjemnostem vyhýbat, tak se nedostanete ani o krok dál. Jo, můžete být v nějaké své pohodlné, komfortní bublině, můžete se tam nějakou dobu cítit fajn, ale ve chvíli, kdy vám tu bublinu někdo propíchne, ať už rozchodem, nebo výpovědí z práce, nebo nějakou nemocí, nebo autonehodou, nebo čímkoliv jiným, co se vám nebude jako běžně v té bublině dít, tak budete mít problém a spadnete do skepse, spadnete do úzkosti, protože pokud tam není ta akce a reakce v nějakém vyváženém poměru už předtím, tak je to pro vás situace, která je nová, která je nepříjemná, pro kterou nemáte klíč, nevíte, co dělat, hroutíte se. V takovou chvíli hodně lidí obvinuje osud. Hází to na to, že zkrátka vyrostli ve špatné rodině, že jim osud nepřeje, že lidi kolem nich dělají špatné věci, které mají na ně důsledky. Někdo jim nepomohl, někdo jim uškodil, někdo je pomluvil, zničil jim kariéru a tak dále a tak dále. Zkrátka hledají viníka a hledají ho velmi intenzivně. A kdyby tuto energii vzali a stejně tak intenzivně se odrazili z této situace, tak by byli úplně někde jinde. Když se zaměříme na ten druhý program, tak ten vlastně začíná tam, kde tady ten program končí. To znamená, tento první program končí v tom, že někdo narušil vaši komfortní obvyklou zónu, vytáhl vás z ní ven do situace, kde vy nechcete být, a tam vás nechal. A vy tam ležíte, v uvozovkách brečíte, a jste nespokojení s vlastním životem a vlastně nevíte, co dál. A ten druhý program přesně v tomto okamžiku, kdy máte pocit, že se vám všechno hroutí a nemůžete dál, tam začíná. Začíná vlastně ve chvíli, kdy vám je nejhůř. A to je přesně ta chvíle, kdy vy se můžete s pomocí něčeho inspirativního, něčeho, co vás namotivuje, něčeho, co vás chytí za srdce, něčeho, co vás zkrátka pohltí, odrazit od toho dna a vytvořit to, co opravdu chcete žít. Takže pokud vy se ptáte, jak to udělat, že vlastně vy si jdete po té cestě, víte, že něco není fajn, nelíbí se vám to a zkoušíte nové věci, to znamená, jeden den se snažíte prospěšně myslet, druhý den se snažíte prospěšně myslet, bum, někdo vám řekne něco ošklivého, vy mu odseknete a jste zase na začátku. A máte pocit, že se vám to neustále cyklí, že se jakoby z toho nemůžete posunout pryč. Tak to je ta chvíle, kdyby bylo fajn si uvědomit, že vy
už jste udělali obrovský krok tím, že jste se rozhodli vykročit, že jste se rozhodli vykročit na tuto cestu. Mějte to pořád na paměti. A každý den můžete dělat jeden, dva malé kroky dopředu. A každý den se vám může stát, že vám před ty nohy někdo hodí nějaký klacky, že vám tam postaví nějakou překážku a teď on vlastně stojí a tiše říká a teď se ukaž. A vy buď tu překážku zvládnete a budete o ten krok dál, anebo ji nezvládnete a zkrátka si ten krok zopakujete. Nic horšího se nemůže stát, pokud vy sami se nerozhodnete, že na to nemáte, pokud vy sami nebudete poslouchat ty lidi, kteří vám třeba říkají, že jste něco zkoušeli už 10krát a nevyšlo vám to, a že vám to tedy nevyjde ani po 11. To znamená, už si hubla 10krát, už si se snažila začít cvičit 10krát, už si se snažil naučit se anglicky 10krát a pořád vám to opakují, pořád se snaží nějakým způsobem vás tahat zpátky tam, kde jsou oni, protože tohle většinou dělají lidé, kteří mají taky nějaké své sny, ale pod vrstvou prachu a nedokáží se odhodlat k tomu udělat ten krok. Takže ve chvíli, kdy ty lidi kolem nich ty krůčky začnou dělat, tak je to začne dráždit a oni se snaží verbálním projevem je zkrátka tahat zpátky, tahat k ním. A vy, pokud máte kolem sebe nepodporující okolí, pokud jste v neprospěšném vztahu, pokud se něco podobného děje u vás v práci, v kolektivu a tak dále, nebo máte nepříjemného souseda, to je jedno, tak samozřejmě ve chvíli, kdy nejste plně stabilní, ve chvíli, kdy se ve vašem životě všechno mění a vy se snažíte na sobě pracovat a pinožíte se s tím, tak když to přijde od nich, ta negace nebo ten jed, tak vás to zasáhne. A je to normální, je to v pohodě. Je to o tom, že ještě máte před sebou kus práce, ale není to o tom, že už kus práce nemáte za sebou. Takže vždycky, když mi říkáte nebo mi píšete, že jste zase na začátku, ne, nejste na začátku. Vy každým krůčkem, který děláte, jste dál a dál a dál. A každý ten krůček, ať chcete nebo nechcete, vám přinese další a další překážky ve formě nepříjemných situacích nebo lidí, kteří si nevěří, nebo lidí, kteří ještě na sobě pracovat nezačali. A pokud vy se nenecháte strhnout do jejich energií, pokud pochopíte, že oni nejsou tady, aby primárně škodili vám, ale neví si sami se sebou rady, tak se vám po té vaší cestě půjde mnohem lépe. A já bych vám doporučila dva malé konkrétní tipy, protože pokud vy máte vždycky na konci dne ze sebe takovej ten pocit, jo, tyhle ty tři věci se mi nepovedly, tady jsem se mohla zachovat lépe, tady se mi to povedlo, ale potom se to tady tím úplně zkazilo. Prosím vás, nestahujte svoji energii, tu večerní, která je velmi důležitá, protože ta zasahuje do vašeho nočního spaní a vytváří v té podvědomí složce věci, které budete prožívat třeba následující den. Nenechte si tam zasahovat tyto myšlenky. Večer si vyčistěte hlavu, udělejte si nějaký svůj malý nenásilný rituál, udělejte si čaj, nebo si nalejte vodu, anebo se naložte do vany, je to úplně jedno. A opravdu si zvědomte tři věci, které se vám za ten den líbily. Nemusely se vám ani úplně povést, nemusely být dokonalý, ale přičem jste se cítili dobře. Položte si zásadní dvě otázky, na které pokud si každý večer odpovíte, tak máte velkou šanci se zbudit v prospěšném naladění. A o tom to je. Takže položte si otázku, kdy jsem se za ten dnešní den cítil nebo cítila nejlíp. Přičem, co se vám líbilo? Vybavte si tu situaci, vybavte si toho člověka, vybavte si ten rozhovor a prožijte si ho ve vaší mysli ještě jednou. A až to budete mít hotový, tak si položte otázku, za jaké dvě nebo tři věci můžu být opravdu dneska vděčný nebo vděčná. A nemyslete jenom na ty takové ty všeobjímající vděčnosti, jakože vidíme, že slyšíme, že chodíme, protože přitom nemusíte ten váš mozek až tolik zapojit a je to škoda. Ale jděte do hloubky a vybavte si opravdu dva nebo tři
malé okamžiky z dnešního dne, při kterých jste se nejen cítili fajn, ale při kterých jste vnímali, že můžete být za něco vděční. A pokud uděláte odpovědi na tyto dvě malé otázky každý večer a s těmi odpověďmi, které se vám budou motat v hlavě, půjdete spát, tak máte nakročeno k tomu, aby den ode dne jste si byli jistější při tom, že ať se za ten den děje úplně cokoliv, tak to neovlivňuje to, že vy se posouváte dopředu. A už jenom to, že se teď díváte, už jenom to, že jste tady na stránce Detoxikuj život, že chodíte do podpůrné skupiny Detoxikuj život, už jenom to, že jste projevili tak rychle zájem o náš nový projekt Laskavost je normální, kde se snažíme nějakým způsobem stmelit vás, lidi, kteří potřebují podporu a dát jim takovou inspiraci na té jejich cestě, je pro mě odpovědí, že to děláte dobře, že jdete správným směrem. A jestli opravdu teďko jste zrovna vy, někdo se může dívat a říká si, já opravdu tu situaci mám hroznou, jsem po rozchodu, nebo mi někdo ublížil, někdo mě stalkuje, někdo mě zraňuje, diagnostikovali mi nemoc a píšete, Baru, co s tím? Prosím vás, úplně každý z vás může hned teď začít měnit to, jak se cítí, to, jak jedná a to, jaký si vytvoří další dny. Pamatujte si, že vaše minulost, ať už byla jakákoliv, ať jste v ní udělali jakékoliv chyby, ať se vám cokoliv nepovedlo a ať vám kdokoliv říká cokoliv, vás nedefinuje. A nikdy vás nebude definovat, pokud vy to nedovolíte, pokud to nepřijmete. A to je zásadní uvědomění, protože my všichni děláme chyby, všichni občas něco uděláme, co nás pak mrzí a někoho to mrzí roky. A roky se tím trápí a roky si tvoří podobnou energii kolem sebe a pak roky přitahuje podobné lidi do svého života. Stopněte to. Pojďme si dát takový slib a pokud s tím souhlasíte, napište mi to do komentářů tady pod to video, že zkusíte ode dneška vykročit úplně jinak. To znamená, nebude vás definovat minulost ani to, co se v ní stalo. Začnete odpovídat na mnou zmíněné dvě otázky každý večer, než půjdete spát a budete sledovat, v jakém rozpoložení se každý den probudíte. A já vám garantuju, že když tyhle tři body dodržíte a když to vyzkoušíte, že během pár týdnů se váš život ze všech stran začne rapidně měnit. Pevně doufám, že si to vezmete k srdci. Pevně doufám, že to se mnou zkusíte, že do toho půjdete, že mi napíšete zpětnou vazbu. A pokud tam ještě nejste, tak přijďte tady na Facebooku za námi i do projektu Laskavost je normální. Web je laskavostjenormální.cz a tady na Facebooku je stránka Laskavost je normální. Poslechněte si naše úvodní video. Podívejte se na první příspěvek, který tam vkládal Pavel Houfek, s kterým rádi spolupracujeme a kterého překvapila odezva na jeho naprosto automatickou laskavost z online světa. A pevně věřím, že tam vložíte svoje postřehy anebo příběhy i vy. A pokud je tam nechcete vkládat rovnou a chcete, aby tam byly anonymně, tak neváhejte nám napsat na laskavostjenormální@seznam.cz. Já se budu hrozně těšit, protože si myslím, že kolektivní sdílená energie má neutuchající sílu a v našich životech, ať si myslíme, co si myslíme, ať si tvoříme ty svoje soukromé, specifické bublinky a schováváme se do nich, hraje obrovskou roli ta energie, která je kolem nás. A vy všichni, kteří se teď díváte, a kteří napíšete jedno poděkování nebo nahrajete jedno video, ji můžete prospěšně měnit, tím změníte svoje žití a zároveň žití všech bytostí kolem vás. A já věřím, že se nám to povede a že tahle vlna zasáhne celoplošně co nejvíc bytostí, kteří smýšlí stejně tak jako vy, laskavě a fér k svému životu. Mějte se krásně, moc ráda jsem vás dneska vnímala na tu dálku, protože mi přijde, že opravdu té laskavosti není málo, ale jenom je málo vidět.
a pevně věřím, že přijdete za mnou i zítra. Mějte se krásně.